A dobro. Někdy se mi stane, že jsem vlastně eh, zklamaný nebo zaskočený nebo nějak jako rozladěný z toho, že něco je jinak, než já jsem chtěl nebo byl očekával nebo byl nastavený. Já myslím, že tuhle zkušenost máme asi mnozí, že někdy prostě nás nečekaná zeměněna rozhodí. A naštěstí teda vím, že jsou lidi, pro který tohle je jako daleko těžší. Mě to ta pružnost nebo ta proměnná věcí kolem mě tolik netrápí, ne, ne, ne ale vidím na tom, i na sobě to vidím, přestože třeba to není úplně nejčastější u mě, tak to vidím, jak to funguje. A já prostě já si říkám, my jsme vlastně strašně hloupí, že my si nejdřív jako necháme v sobě vytvořit v očekávání. Jo, třeba těším se na něco, říkám si, jo, tak po tom potom odpoledne mám volno, tak, takže bych udělal tohle a že bych tam zašel a pak, že bych se třeba prošel v přírodě nebo, nebo že bych jako něco jako návštěvu nebo prostě, že mám už nějaký jako plán. Teď já se na něj vlastně jako začnu trochu těšit. No a pak do toho přijde, ale pohřeb tady je, nebo musíš tamhle, nebo tohle teďka je takhle. A já najednou jako. Hmm. A ty ta nelibost vychází z toho, že já už jsem vlastně byl vnitřně nastavený. Já už jsem se vlastně jako těšil. Já už jsem to chtěl. Já už jsem. Já si říkám, no dobře. A čím víc jsem takhle jakoby nachtěnej a, a nastavenej a očekávání a to, tak tím hůř pak zpracovávám, když dojde jakoby k té změně. Jo. A. Říkám si, dobře, a to máme mít tyhle ty jako těšení nebo nemáme, máme být takový jako mdlí a bez ničeho, bez jako... Já si myslím, že my se máme těšit. Že máme tuhle schopnost duše žít v očekávání, ale jestli je dobrý to věšet na ty krátkodobé věci. Jestli nemáme spíš jako očekávat příchod páně, očekávat své přijetí do nebeských příbytků, očekávat vylití ducha svatého, tyhle velké očekávání, které nemůžou být zklamaný, protože za prvé Bůh je věrný a za druhý to není jako takhle ho přemoptám. Ale ta touha kultivuje nitro, přináší radost a ukazdává dává směr životu. A když já tyhle velký, a teď to chci říct, tyhle velký touhy, které v nás jsou, očekávání, touhy, směřování, radost z naděje. Já jako nemám dobře posazený na těch správných místech. Tak já pak, protože to ve mně je ta potřeba mít, tu naději, že tak já ji mám, že vyhraje Viktorka. Nebo mám naději, že po víkendu bude tohle. Nebo že jo, dáváme si to jako někam jinam. Ale pak jsme zklamaní, protože ale ten problém není v tom, že bych neměl tu naději mít, tu touhu a očekávání, a že ji mám danou na špatné místo. A pak se, se to jakoby otáčí proti mě. Tak tohle mě napadlo, že ten problém není v tom, jestli mám nebo nemám to očekávání, ale v tom, kam ho mám. A že vlastně jako čím správně mám posazený, tyhle touhy Bohem do mě vložený, mu jako očekávání, naděje, směřování, jo, zdrojovost, jo? Tak, tak, tím, tím jsem jako svobodnější k těm situačním věcem. A pak ať se děje, co se děje, ať jsou ty změny jako nečekaný a jako proti mně, tak já je vlastně ústojím, protože to je jako proces, který patří k životu, ale, ale s tou mou to, eh, radostí to nehne, s tou mou nasměrovaností, to ne, ne. Jo. Ale když já tohle nemám, tak potom se stávám obětí těch svých, jako často chaotických, neježdy eh, synchronně nastavených tu žepa očekávání a pak, když to jsou věci, které podléhají jako proměně tady a ne, nejsem jejich pánem taky, tak, tak pak, pak jsem naštvaný, nespokojený, zklamaný a pak už se bojím očekávat a tak dále. Tak tohle mě napadlo, že vlastně problém není v tom, že to očekávání nebo tak, ale v tom, kam ho mám jako nasměrovaný, pověšení. Jo? A když nejsem ten člověk velké naděje, velké touhy, vel, velké, jasného velkého směřování, tak potom se vlastně stávám obětí toho těch, těch vratkých cílů, na které se mi to ve mně věší. Jo? Tak je to blbost možná, ale napadlo mě to, že, že vlastně to je velmi časté a praktické a že nedostatek toho podstatného nasměrování plodí ty. Ty výkyvy, o kterých jsem tady mluvil. To je všechno. Ahoj.